Zažijte svých 5 minut slávy. Díky karaoke může být hvězdou pódia každý. Odhoďte stud a zaspívejte oblíbené songy přátelům, rodině nebo kolegům. Vašimi průvodci ve světě karaoke se stanou moderátorka Veronika Rážová a Michal Souček, DJ, moderátor a reportér Rádia Frekvence 1, který je mistrem České republiky v karaoke zpěvu a reprezentantem soutěži Karaoke World Championship ve Finsku. Zajistí vám kompletní karaoke servis, abyste si mohli užít populární zábavu na vašem firemním večírku, soukromé akci nebo na svatbě. Karaoke může být netradičním zpestřením, které přitáhne hosty také do kaváren, restaurací a vašich oblíbených klubů. Živý jukebox. Vyberte si, co vás baví. Pupupupí.